Dobrý večer, děkuji učtivě. Děkuji učtivě, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem tenhle týden nedopatřením zapadl do těch všech úprav, co si lidi můžou udělat, tak znáte to. Dneska už je to běžná věc, že si necháte celý obličej předělat a teďko frčají tyhle ty pusy, to přijdete do kavárny a to vypadá jako rybníka někde s kachnama. No a to se těším, za 5 let bude moderní tohle, takže... Já ne, já mám tohle, s boží pomocí, takhle mě rodiče udělali a nebojím se být sám sebou, taky bych si ze sebe mohl udělat tyho krasavce, ale nechám si tohle. No a tak, jak jsem se v tom tak pohraboval, v takových cizích webech, tak najednou jsem koukal na velmi doporučený krém na část nohou mezi nártem a choď. No tadyhle tu část nohy. Krém, jsem si říkal, a proč bych si to tam krémoval? Tam nevidím sám, já tam tu část nohy nikdy neviděl ještě. A že bych udělal na někoho, hele, ten bláho, ten má nohu. A jak jsem v tom takhle se hrabal, tak jsem zjistil, že ono se to stupňuje, protože jsem objevil najednou věci, o kterých jsem měl potuchy, že se to jaksi může vůbec objevit. Já jsem, přátelé, opravdu objevil třeba svíčku s vaginální vůní. Nebuďte pozadu, no. Tak se hned mě napadlo, že bude šourková voda po holení. A to všechno uzavírá případ, o kterém píšou dnešní český noviny několikary, že zemřel v 94 letech nějaký Iránec, který se 50 let nemyl. A že před nějakýma rokama za ním přijeli, že ho umejou, on se jim vysmek. Teď za ním přijeli a povedlo se jim ho, umyli ho a on zemřel. To mi je nějak sympatičtější.